pořád hledá Skrillexy. Já možná zkus restart, já nevím. Ale fakt někomu to hledá dlouho, jak zda někomu 10 sekund. Nevím, nevím kde je chyba. Kolik ještě? Ještě 13 do 85. Čekaj, jak to dáme, tak pár z vás, co to udělali, tak pojď v tu saba. Co vím, co to udělali. Nebo co udělali víc účtu. Čau si zkus. Back to back? Dík brácho za splný tutoriál. Taky. Dík boys. Dík všem, co to udělali, nebo to udělat. Moc to vážím. Jestli nemáte na subách, chcete mě podpořit, tak to je reálně nejlepší cesta teď. Že to jsem nechtěl, o oh, můj bože, já jsem dar. Kamo, kdybych chcípnul lutě, kdybych lutil do top 16 a teďka chcípnul, tak... Tak... Hej, Lukina, proč nepíšeš L? Proč jsi toxický? Tohle je netoxický stream. My jsme tady všichni kamarádi. Chat, reálně, co je horší? Co je podle vás, no když to je blbý se zrovna ptát na tomhle streamu. Já si jasný, co se tady bude. Čau, Lukina. To nechci znít, aby to znělo tak, že já znutím do suba. Tohle. Čau, Miky. Čau, tak se. Chat, co je podle vás lepší? Streamer? Co je toxic? A nebo streamer, co se přetvářuje a snaží se být family friendly? A schválně nemluví zprostě, ale je na všechny hodnej. Tak jo, no, když jste na tomhle streamu, tak jako, jako docela jasný, co napíšete, že jo, ale... Mě to reálně zajímalo. Záleží, pro koho dělá content. Když můj bože. Když prostě máš na streamu 10letý děcka, tak asi lepší, když nejseš úplně toxic. Jsem z čas Skylera, ten jede hrozný bomby prostě a má na streamu fakt 10-11letý děcka. A ten už jede přepalina. Nevím. Přeješ, že prostě někdy to, že se vole přetvařuje, že reálně horší, než když seš prostě full na plnou hubu toxic, vole, a běreš bomby. Když prostě děláš takový to. Oooo, cože? Kdyby umřela půlka rodiny, nevadí, to bude dobrý. My jsme tady pro tebe. Jsem reálně prostě horší, než kdybych vole byl toxic. Jaký přirovnání? To možná byl trochu extrém, ale chápeš? Kámo, jak mě můžeš dát to? Ne, nemáš starší lidi na tým. Oh my god. Ale že ty děcka si hrozně myslí, že prostě, nevím. Nevím, to je funny, a když je někdy v chatu někdo, tak se na mě, to je funny někdy. Když vím, že to je deepak, to je... Někdy jo, ale podívej se kámo, co třeba říká Skyler. Ne, ale teď myslím, že v chatu, když je někdo v chatu, vole, kdo mě nadává, myslí to spodat, to je někdy funny. Jako když to je Pepa 1, 2, 3, 2, 18, jo, tak je... Je to funny, ale tak to není funny, že jo. No, ne, dávám permu těm, který se doslova jmenují Jindra.cz 2019 nebo 2008 a vole, myslí to prostě vážně, nemyslí ale to z prdele. Ale knihu podle obalu Busbender. Třeba je to komediant. Právně. Profesionální šašek. Sašo. Holy roll pussy. Nevím. Protože máš tam prostě úplně maximální počet děcek, ale pak tam máš pár lidí, prostě jako jsem třeba já, který mě 76. A my ten průměr zvedneme. To pojďme máš. Nic. Ne, nemůžu. Jo, jsem 2, 16, 15, 15.
Jako je možný, že už máš tu komunitu starší, jak čili, už streamuješ docela dlouho. Kurva. Jo, klávesnici přeplou. Já jenom mám na tohle matro, ale ty třeba, jako jestli chceš build fighti do highlightu. Okej, okay, whatever, GG. Já se děláš, sotru! Ne, nepodkopávej mě, prosím. Co děláš za školu, Bukan má střední školu života. Mě vychovala ulice. IT. No a cože mi teď kaučete? Co? No prostě nechci hrát, kurva. Kamo, bylo tam všechno. Teleskopy. Já se nepamatuju. Kamo, dobrý, stop, prosím. Prosím, stop. Prosím, stop, jak je prosím hezky, ty kundo. Dík za splněný tutoriál. Díky moc. Nemáš za co. Jo, tady někomu nevyšla zóna. Jo, však si sprayuji, kamaráde. Jo, jo, sprayuji si, jen si sprayuji. Však ty kundo, počkej. O, to bylo rychlý. Oh, tady moje. Dobrý, on má čáčku. Fully lost. Imagine hrá čáčku. Jo, no, imagine. To jsem nechtěl, jsem spadnul, to jsem nechtěl. Misklik. A yeah! Max damage, get the fuck out.